důležitý, protože my tím vlastně stimulujeme nervy v té nožičce, pak celý to centrum v míše a zase zpátky ty nervy, které vedou na zmíchy ven. Dozadu, trošku zmáčknete, natáhnete dozadu ke mně. Jo, takhle. Tak. Jo, a zmáčknete a ono vlastně netrvávý bude vytrhávat. Jo, už jo. No, teď už. Jo, a slav. Ne slav, asi opačně, ale jestli vám to bude, to se dá naučit, jo? Každý se to naučí, ale někdo na to prostě má lepší cít už jakoby přirozeně. Jo, super, tak jo. To děláme teďko, no. Akorát teda jsme ho víc vyfoukli, jsme nevěděli a je na tom jako mírný jakoby ťukání směrem dolů. Jo. Co to je? Vidíš, je to z oblíbený pomlsky, jo? Co má ráda. A ona jako Pepinko, pojď sem. Super, krásný a stůj. Pepinčka, pojď Pepinčka. No super, pojď. Pojď, výborně. Jo, i ty zadní mají tendence se hýbat. Super, paráda. Ty jsi statečná, super a stůj. Jo, to mám právě ty výdoby, jo. Tak, to asi málo, může zatlačit. Ano, super, teď viděla jste to, tu levou? Super. Tak teď už mi na no, ano, a ještě pravou. Tak ještě kousek. Výborně, paráda. Ano, výborně. Ani, výborně. Doma to určitě zkoušejte, ale myslím, že tak 2x, 3x a 4x to asi nepůjde. Je to unavená. Ty jsi šikovná, super. Jo, že jdeme super, ty jsi šikovná nočička. Paráda, no Paša. Super, Pepi, paráda, pojďme. Tak, super, a stůj. Co, Pepi, dobrý? Akorát se rozběhne, pak zpomalí, pojď. Že už si to jako tak ovládá, že? Jo, dobrá.
žádnej nejpes než bulldog šikřete a najednou se otočí a jde do protisměru. A stůj. Šikulka, pojď. Pašák, výborně, Pepi, paráda, stůj. Pojď, budeme utíkat. Yeah.